Teď. Čus. Dár. Vítáme vás u našeho druhého tutoriálu. V dnešním tutoriálu si ukážeme, jak si postavit vylepšený cobble generátor. Takže Tavíne, spusť. Takže to jak kdyby takhle generuje ten cobblestone a já když to tady ubořím, tak to tam se... Prostě nevím. Nějak... Tak se to prostě znovu tam dodá. Ano. Tak, teď to zastavíme. Takže aby nám to nelagovalo zbytečně. Takže jdem si to postavit. Jdem. Takže předkopeme si, no, to říkajte, já už tam nevím. Předkopeme si díru 5x5, 3 hlubokou a potom, jak to budeme mít hotové, tak doprostřed si uděláme díru 3x3. Ano. Pak si dáme do tvaru hvězdy, tedy pistny, takhle. Menší lagy. No, tak. Kolem toho si dáme prostě redstone. Aha, tam se to dal špatně. Vím. Tak, tady si dáme blok, přepni čas. Jo, no, tak. Tak, tady si dáme redstone torch. Teď to začalo A skákat, tady si dáme... počkat, jo, Ne, tak. nezačalo. Tady si dáme... No, takže pozor, ať to vidí, takže teďka uleď. redstone. Takže tohle uděláme, tak, běž dál. Pod tím nic není. Tak, Teď, tady. na ten redstone dáme tak, uděláme tak, kdyby to takové tvary, takové hvězdy. No prostě tady na ten redstone si dáme cobble a tady na tu torch redstoneovou si dáme taky cobble. Teď to můžeš zastavit zpátky. No, dobré, mi se nechce. Já mám lagy. A myslíš, že jo, ne, ale nevadí. Takže. Tak prostě tady si dáme redstone repeater. Zapneme si ho na 4 rychle. Na 4 prodlevy nebo... Tak. Je se to takhle, jak si seká. No tak, tady uděláme Tady páčku. si uděláme. Tady si to trošku prodloužíme. Páčku. Dáme si sem páčku. Teď to vypneme. Zapneme. Ať to vyzkoušíme. No tak, Tak to. a znovu vypneme. Tak. Teď si třeba tady postavíme nějakým okrasním blokem. Třeba tady. Vlnu tam nedávaj, to ne. Modrou vlnu. Tady jedno, no to nechytne, já s toho mám zkušenosti. No, když myslíš, tak. Takhle si na to dáme vlnu. Myslím, že je velký čas to vyskrýnovat. A tady, no, No, dál. Ukážu. tady si dáme červenou vlnu. Na ty pistony si dáme tu červenou vlnu teda. Nad, nebo jak A se... no, takže jak kdyby jeden pod, takže vidíte to, takže jak kdyby, tak tady je nad tím jedna tato, prostě díra. Jo, do toho daj blok ještě, tady mezi toto, tam taky musí být blok, mezi těma pistnama. Takže na to nezapomeňte, protože pak by vám to neduplikovalo, nebo jak to říct. no prostě, Takže negenerovalo vodu na ty 4 děury. Kdybyste tady nedali dole tu díru, tak by vám to vyplavilo ten redstone, to bychom nechtěli, tak. To byste spíš vy nechtěli. No. Nám by to už bylo celko jedno. A tady doprostřed si dáme lávu. Ano, Vidíte? ne. A měl byste z toho rychle... Teď bychom to měli rychle zastavit, jinak to tady přijde k úrazu. Protože to zhoří. Co děláš? Neměl by tam být ten stone? No, to. To už je fuč. Tak, To se pak postaví, já jsem ho neměl při ruce. takže teď to. Šup, tady. Tak. Takhle zastavíme a teď To jenom... zapneme. Počkat, nech to. No, teď co to bude? Takže už nám to duplikuje, no. No, prostě to posrála. Vypni to No. No, prostě tady fail jak kráva. Nebo spíš. Takhle si musíme postavit třeba 2 bloky, nebo možná i 5, 10, to je jedno. Ne, nemůžeme, protože ten... To je jedno, oni si to můžou postavit, jak chceme. Nebo oni si to můžou postavit, jak chceme. Tak, tady si dáme obsidian, protože s ním nemohou pistony hýbat. Teď si tady odboříme ten kobl. Počkej, tak. Kdo to zase udělal? Tak, No, a aha. teď už to dáme. Tak, a teď to spustíme. Toto tady máme samozřejmě. A teď už nám to krásně duplikuje, takže uborš, jak kdyby Můžete si to těšit. tady, ať to vidí na kameře. A toto je z dnešního tutoriálu vše. Takže
Uvidíme se. Příště. Takže nashledanou.